Hlasím v elektrárne blesky, možno sa vytvorí nejaké tornádo. Ja sa pořád dívam na hlavní, na jako na... Asi crashlo armu. Jo, crashlo to všem. Úplne všem to crashlo. Mám taký dojem, že niekto preťažil armu, teda server. Ne, mám takový dojem, že niekto si neuvedomuje, že ne všichni mají nanokomp, ty vole. Ok, mne to zhodilo celú armu. Okay, ano, okay. Ano, mne taky. Ja si taky, no. Zostal tam toliko Juri a Jete. Ja napíšem Jetemu. Padla nám arma. No nic, no tak ja jdu vyšnout armu. Kidding me. Jak to vymazalo úplně, ty vole. No. Mě jenom seklo teda. Mě úplně vyplo, ale až na sráč. Mě taky, já jsem se lík, že mi vyhořel komp, ty vole, normálně. Já jsem se toho leknul taky, no. Brick, víš, co mi udělal komp? Arma se vypla, vole. A já úplně, ty vole. Tak vy ti svotáčuj za sekundu. Tak to si zapněte znova, pánové. Počkej, já si konec nebudu. Ale těším. Já to asi se mi nechce úplně. Mě se asi úplně nechce, já mám svůj komp rád, vole. Já mám tady zapnuté frýdelné chladění, aby jsem to víc. Proč se vám nechce? Říkal něco, je to, máme se pojít zpátky, nebo jo? Neříkal nic, a proč se vám nechce? Protože mě CPU. Nechci... No. Protože to jako nebude s těmi FPSkama lepší, protože se mi tady něco spustilo. Hele, mě CPUčko vyrazilo teplotu zo 40 z ničeho níž na 80. No, jsi tak. Pak si nechcem odfajčit komp. Já tady mám jednu část, ty vole... No? FBI, open up! Sorry. Ale v prostoru, kde mám grafiku, tak no, bych mohl na notebooku smažit vajíčka, ale... Tak vidíš, já to je, jakože já... jsem doteďka... Jako doteďka jsem s FPSkama mám problém. Já jsem nemá problém s FPSkami, ale teraz jako to skoro odfajčilo ten komp, tak do toho nechce víc. Jako, takové to nic neudělá, že jo? Ale zkusíme to, uvidíme, tak jako, psal někdo Jetemu? Já jdu zpátky, já jsem psal, ale Jetem neodpisuje. Tak já musím vypnout, zapnout armu úplně, ty vole. Já taky. Jetemu to už, Jetemu právě ten počítač vyhořel na rozdíl. Jetemu ne. No jestli tam Jete pobíhá, vole, za syčákem a kurva. Tak už je to co říct, jako. Úplně, tak to jsem přehnal do píče, vole. To jsou silný skripty, vole. Hej, ale škoda, že tady není mech, ty vole, mohl si otestovat počítač, ale jinak, pánové, tato mise, ty vole, jakože zatím to best, ty vole. Ako, mise on the best, já bude to natáčen celou dobu. A jo, anebo ještě jedna věc se mohla stát, ještě, ale to by tady byli všichni. V té serverovně, kde máte Ferko pronátej ten server, aby tam někdo neběhal s osičákem a nezval kurva. Jenom aby... Jestli chcete, tak se můžete rekonektovat, už by to mělo být lepší, odstranil jsem to tornádo. Dobře jsem typoval tornádo. Já jsem typoval buď MPčko nebo tornádo. EMP tam bylo taky, to bylo všechno kombinovaný, takže... Aha, tady máš odpověď, proč to crashlo. Hele, Jete, ty jsi mi skoro uvaril komp. Jete, neběháš tam zase čáky, doufám. No prostě EMP plus, omlouvám se. EMP plus vyradil všem armu. To bylo tak efektivní EMP, až vyradilo všechny počítače. Jako ten skript neměl být až tak účinný, no. Kurňátka, to odpaluješ, sedukoval. Tak se řekněte, nasedněte do těch hambíků a já vás teleportuju po hambících, pokud chcete. A nás nesebrat aspoň ty věci, co jsem tam měl, nebo... A. Serverovně já jsem měl Androida. Tak to mají všichni, ne? Ne, já jsem mal Daggera. Já mám taky Dagger. Taky. Hele, ale můžem poradit jednu věc, když to zaseklo, tak jsem si už mal, jak se by hlavně začal hrať pesnička, jako začal jít ventilátor rychle, šest štíle. Help me face, help me face. Ne, ale ten pocit, když slyšíš před ty sluchátka, který těsně jak svině, jenom... Broude, mně se podařilo alt-tabnout, jakože spustit správce úloh, jo? Hele. Čísla, který jsem tam viděl, se mi vůbec nelíbily. Hele, já jsem to nemohl ani alt-tabnout, mě to prostě vyplo.
Já jsem to alt-tabnul, ale ve chvíli, kdy jsem se dostal do, jakoby na možnost zapnout správce úloh, tak jsem se uklik a odhlásil jsem se. Tak to já jsem nemusel ani alt-tabovat, mě to spadlo úplně celý samo. Já jsem rád, jo, no. Já jsem rád, že to nahráváme s týto trash talkom. Tak ten tam mi to velice budu, účinný EMP, prosím jete, už ho nepoužívej. Já ti říkám, tvo, že spousta lidí bude litovat, že na tu dnešní misi nešla, jako. Já si to taky myslím. Taky si myslím. Fakt hodně a já jsem strašně rád, že jsem mu dneska stihl. A mám hrozně krásné záběry z této misie, ale že fakt, že hrozně pěkné. Jo, to vyšlo udělat moc hezky video. Myslíš s těma dvouma FPS, jak se tam spawnovaly ty entity. Hele, já mám nastavené OBS, že to má... Sýtre, nesměj se, nebo zapomčím svíky, ty vole. A ty jim přesně tady za rukav. A ten no. Aj, pičo. Že proč se hrát za to? Nakonekněte se, pánové. Ale ty vole, říkám, ten se co pánové. Počítač z NASA? Snažím se a povím to toho k tomu. Přesnej. Fůr. Ej, ale úplně nejlepší byl ten začátek, že Snife, já něco slyším. A Pečo, nic neslyšíš. Snif za chvilku. Hej, já to slyším taky, co to je, vole? A Brky, mně se něco zdá. Pojďme vojáci, jdem se na to podívat, my tam jdem a Snif za dvě minuty. Ty vole, to je jenom blbej vítr, to nic není. Za pět minut, ty pičo, tam je nějaká entita, vole. Kurva, to je jenom vítr. Já, ne, fakt, já jsem říkal, kolen, vole. Já, jenom jsem si říkal takový, divaté vichr, neřešíme, jdeme, vole. Já vám prísahám, že vystrihnem iba túto časť, ako sa tu rozprávame tento trash talk a vydám to ako samotné video. To proste stojí za to. To nic, já budu muset spojit dvě videa, protože mě Nvidia shit to vypnul, ale... Hele, mě vyplotí to aj Nvidia celu? Tak... Ale tato vydržela, mě arma nepadla, já jsem si ji vypl sám. Mně se arma sekla, prostě mi přestala odpovídat, já jsem ji musel vypnout. Mně se vypla sama, prostě vidím armu a black screen. Jete?